Dámy a pánové, já vás vítám u 15. dílu naší herní Let's Play série na hru Anthem. V minulém díle jsme si teda dali nějaký ty questy pro Dax a momentálně se s ní samozřejmě musíme setkat, takže jdeme rovnou za ní. V minulém díle jsme si teda na konci dali nějaký ty Ursixové tam byly, byl tam ten Ancient a nějaký ty legendární tam byly a tak dále, prostě jsme se probojovali zase a musíme si zase pokecat s Dax, která řeší, jak vyřešit tu Matiasovu přeměnu nebo rozstrojení. Takže jdeme se na to mrknout, co vyřešila a co zjistila. Tak dostaneme se teď k ní domů, prohledáme to tady trošičku, zalutujeme si. Bohužel to není loot systém jako takovej, ale samozřejmě. Okay, please don't hate me, but that link, the one you got elbow deep in Ursix for? More like wrist deep, but yeah. It didn't have all the intel I needed. Again? But you said... I know. I messed up. Remember my aunt's journal? The one that proves there's a connection between the Heart of Rage and the Emerald Abyss? Yeah. It was stolen. What? When? Like, 2 months ago. Why didn't you say so? Because I thought we could steal the information back without facing the thieves head on. The outlaws in the cave. They're the ones who took the journal. Sort of. They work for the guy who took it. A jerk named Talon. How did this happen? Minor details. What's done is done. We just gotta keep moving forward. Okay. What's our next move? We ambush Talon and steal back the journal. And you'll show up this time? You make me sound so flaky. Of course I'll be there. Okay, takže budeme muset najít Talona, pokud jsem to pochopil správně. Okay. Každopádně my jsme teďka měli vlastně 3 díly za Interceptora, takže teďka momentálně si půjdeme pro Storma, dáme si Storma, máme 15,5 level, takže bychom teoreticky měli dneska, proč mi to ukazuje tady? Nevím proč mi to ukazuje tady, to je jedno. Každopádně dneska bychom měli dát teda 16. level a otevřít si teoreticky si otevřít Rangera, takže na toho, za toho potom samozřejmě budeme taky hrát, takže každopádně v minulém díle nám popadl poměrně dost rare itemu. Vždycky než se vyžvejknu, tak mi to chvíli trvá. Tak, electricity damage nepotřebujeme. Máme všechno, takže to je dobrý tady. Já jsem ocas. Já říkám, že si vezmem Storma a vylepšuju tady. Vylepšuju tady Interceptora, ok. Tak, no nevadí. Tak, vezmeme si nějakou. Vezmeme si zase tady Assault Rifle, proč ne? Tady si necháme snipu, ale můžeme si vzít trošku lepší, jestli máme teda. Já nechci tady tu snipu, která má jenom jeden náboj, ona je sice silná, ale. Ona nedává, nebo má samozřejmě jenom jeden náboj, no. Jakoby nevýhoda, neuvěřitelná. Downshield bude tady potom, okej. Okay. Myslím si, že Ice Storm můžeme nechat. Tady bychom potřebovali ale něco jiného. Tady si může, vycraftíme si tady ten Fireball. Proč ne? Máme tady jenom Uncommon. Nevadí. Ale bude se nám hodit. Bude se nám hodit určitě. Tak Burning Orb. Port Seal. Oup. A hele, ještě ty komponenty tady musíme hodit, jasně. Heat Capacity 10. To může hodit, proč ne. Tam i nějaký Fire Damage. Jedný Weapons zrovna nepotřebujeme. Ice Damage, nice, tohle si vezmem. Sice tam jsou náboje do brokovnice, ale to nevadí. Tak, necháme to takhle. A jdeme samozřejmě dál. Zahrajeme si zase za Storma. Myslím si, že dneska jsme měli udělat teoreticky 16, takže v zítřejším videu by byl potom Ranger už. Po případě, pokud se zadaří, tak se ho ještě dneska samozřejmě odemknem, nasadíme se na něj věci a tak dále a tak dále. Tak, Dear Diary,
Samozřejmě hrajeme na hard obtížnost, jako vždycky. Teďka v poslední době jenom ze začátku jsme hráli normal, protože jsme neměli výbavu samozřejmě pořádnou, takže... Teď už hrajeme na hard. Tak šup, ty loadingy tady opravdu z toho Tarsis do toho open worldu, já vím, že to říkám skoro furt, ale to je opravdu dlouhý. Dle mýho názoru jakoby trošku zbytečně moc dlouhý, vzhledem k tomu, že mám hru na SSDčku, tak jako ten loading je opravdu dlouhý. Nevím, jestli to je třeba jiný na tom, na těch nových diskách, ty NVMe i, jestli to říkám správně. Já je nepoužívám, takže nevím. Jestli tam je to třeba jiný, nebo jestli to je jakoby serverem daný. Máme tady tři stormy. Oh, nice. To je dobrý. Každopádně nevadí, samozřejmě stormové jsou dost dobrý DPSka. Tak, musíme najít teda zase Stridera. Proč ne? Strider Way. Okay. A v tom Striderovi, nebo na tom Striderovi, když v něm předpokládám, tak by měl být právě ten Talon. A ano, tady je Strider. Tak, vyletíme trošku nahoru, ať na ně vidíme, na parchanty. Můžete vidět, že ten Storm opravdu jako hodně dobrý DPSko. I po mně teda lítají trošku rakety, ale to nevadí. Teď je zase nějaký eliťák, Leparchant. Jinak za Storma prakticky moc nevyužijete zbraně jako takový. Ale to spíš opravdu, když potom jdete proti nějakým titánům a tohleto, tak využijete třeba snipu a marksman riflku asi nejspíš. Nebo nějakou heavy pistolku, která dává damage docela velký na dálku. Jinak takhle jako proti normálním enemákům prakticky nemá smysl využívat nějak extrémně zbraně. Když bej hodně vysoko a používat opravdu ty ability. Tak, setkáme se s Dex, proč ne? Talona jsme teda nenašli. Jestli to je teda nějaká real postava. Já si myslím, že jo, že Talon by měl být jakoby nějaký NPCčko. Tak, tady samozřejmě zase máme nějaký... Tenhle to je nějaký info. Workshop, nákupní zóna, proč ne? How many strikes does this guy have?
Whereabouts? Is there one nearby? There is actually. Sending it now. We found the Strider, but it's been ambushed by a Titan. Okay, zase musíme najít Stridera. Jo, ten je tady. O, oh, máte i Titána. Konečně. Protože na Titána potřebujeme... O, oh, zrovna Ancient Mind. Máme docela dobrý věci na to, aby jsme ho sundali. Tak, u těch titánů je důležitý si uvědomit, že pro vás je vlastně nejdůležitější sundat jim ty první dvě políčka. Z toho důvodu, že jakmile mu sundáte ty první dvě políčka, tak on vlastně ztratí nebo zůstane v tom rage a můžete ho kropit vlastně pořád. Že je dost důležitý tím jakoby přemýšlet. A výhoda vlastně Storma je v tom, že to DPS, komu dáváte furt i těmahle fireballama, tak mu prostě protankujete vlastně. To jsem si to vzal zase za snipu. No nevadí. A vlastně mu protankujete i to jeho obranu s těma fireballama. Takže ho můžete prakticky dávat mu damage neustále. On sice teďka ten damage není takovej samozřejmě, jak říkám. Zle jeden. Mě zapálil. Pojď, zapal si tu ruku. Je kousek, ty parchante. Potom jakmile mu sundáte ty dvě políčka, on vlastně se nedostane z toho rage, tak už potom samozřejmě to DPS je trošičku jiný, protože můžete do něj útočit úplně všichni. Ty vole, mě vždycky zapálí parchant. Jo, musíte ale ten fireball teda jakoby nabít. Vedle vole. Tak pojď. No vždycky ty, vlastně když se narageuje, tak má ty body buď to na ruce, nebo na zádech, anebo tady v hrudníku. Musíte to trošičku sledovat, abyste viděli ty body. Pojď. Tak, za chvilku by se měl dostat, ty, já ho netrefím. Za chvilku by se měl dostat do toho bodu, kdy bude mít furt rage. Jo, můžete vidět, teď už mu prostě hoří ruce pořád. Takže ho můžete prostě střílet úplně. Ty hajzle jeden. Samozřejmě Titán se nám hodí z toho důvodu, že my teďka potřebujeme to Corium na ten Downshield, což je vlastně to jeho srdce. Dobrý. Oh. Tam skočil blbě teďka. Oh, tam nějak popadali kluci. A ne, nemůžu to, nevadí. To prdele. Thank. No, oh, i nám někdo děkuje. No problém. Prdele, se prostě netrefím. I ty jeho ohnivý kruhy mají jenom určitý dosah. Ale tady ty kuličky bohužel ne. Je mi lepší se vyhnout. A to ať už má jen půlku života. Tak už dostává za litr. Pěkný. Ultina.
Tak počkáme, až proletí tady ta kulička pitomá. Dali bychom náboje trošičku do ty snipy, tak mu taky něco berem. Tak, teď se dostane vlastně do rage, kdy začne posílat úplně všechno najednou, jo. Což samozřejmě je strašně hnusný. A je to strašně, strašně opravný. Tak, nice. Tak, tady můžete vidět, že nám tady svítí právě takhle jakoby žlutě, to je právě jedno to Corium. A samozřejmě nám se to bude hodit. Na ten quest. Budeme potřebovat 3, myslím, pokud si pamatuju správně. Budeme potřebovat 3. Find battery. Kde pak je baterie? Tady. Já jsem ji chtěl vzít, no ale to nevadí. Když máte vlastně baterku, tak nemůžete lítat. Znamená, musíte tam nějakým způsobem vyskákat. Ono se všema těma postavama vlastně se skáče poměrně dobře. Tak kde seš? Jo, to bude tady asi. Co go? Jo, zase, jo. Rozbít vlastně tyhle ty panely a aktivovat energii. Tak, otevřít. OK, takže musíme zase do kempu za Talonem, předpokládám, pokud se nepletu, tak tam by už měl být Talon. Tam jsou ty turety. Tyba, těch turet tady je, ale není dobrý. Tak, ty máme samozřejmě zase nějaký informace o oblasti mining platform. OK, Explore East Gate jsme dostali achievement. Ten damage docela ujde, když jsou vlastně ty turety zmrzlý, tak celé jako ten damage. Prdele. Ona prostě nelehne ta tureta, že ne? To málem spadl dolů. Mrzně ti říkám. Jo, takhle vlastně jakoby zastavíte ty turety a jednoduše je nakástíte. Nice. OK, jdeme dovnitř.
Nám tady někdo otevřel. A tu. Job. Make sure you don't get it. Did Talon give you permission to burn it? No. Maybe. Shut up! Okay, why does Talon even want that journal? Because it's a treasure map. All those missing people carried valuables into the jungle. And when I find them, I'll be rich. You shouldn't have chased me, Dex. You shouldn't have robbed me, Talon. It's what I do. You knew that when you hired me. You hired these people? That's how they got your journal? It's hard to do background checks out here. Besides, Talon used to be a sentinel. And now he's been reduced to this. And you die first. Talon! The journal! Toss it here! Hey! Look out! Are you alive? Yeah, is that your hand? No, it's mine. Move it. Now. Okay. Which way did Talon go? Commander! How'd you find us? I followed the smoke. Passed by what was left of your javelin. I can explain. No! You're done. There's someone waiting at Fort Tarsus to take you home. Commander, wait. This journal belonged to my aunt. It can solve the mystery of the Emerald Abyss. Hey! Give it back! Consider yourself lucky that you still have a javelin, Freelancer. At least Talon doesn't have the journal. He doesn't need it anymore. Just didn't want you to have it. He's so far ahead. You should just give up. Give up? Yeah, not what I do. Good. Dex! We'll figure it out. Just meet me back at the port. OK, takže vypadá to, že Talon si teda vybral asi trošku jinou stranu. Ale nevadí, každopádně získali jsme ten zápisník, který potřebovala Dex. Nebo Dax. A samozřejmě máme se za ní stavit zase zpátky ve Fort Tarsis. Takže máme zase hotovo. Hotovou misi. Tak. Tady jsme zase nějaký rare itemy, což je samozřejmě dobře. Tady nějaká snipa, to je na 5 nábojů, to docela ujde. A to nevadí. Každopádně dokončili jsme to, 16. level, myslím. Snad, uvidíme. Nevím, nějak jsem to nepostřeh. Oh yes, máme 16. level. Takže odemykal se nám Ranger, že? A další vlastně, oh, nice. Dax, you really need to work on your whispering skills. What? I'm like a rabbit in the night. Does Vool still have the journal? As far as I know, tried to get it back, but he says I can't be trusted with that book of nonsense. You might have more luck though. It's worth a shot. Tak, ok, default loadout, tak a tohle to je teda Ranger, můžete vidět samozřejmě, že momentálně nemá žádný zbraně a tak dále. Každopádně první co uděláme, tak je určitě si nasadíme Legion of Dawn edici těchhletěch skinů, samozřejmě ladíme trošičku, jenom to jakoby v základu to vypadá dost dobře. Hodíme si tady nějaký ten vinyl. Gear state. Uvidíme, až změníme trošičku barvičky. Hodíme si tady zase robotí ten. A paint. A trošičku si pozměníme barvičky teda. To bílá může být.
takhle může být. Jo, tady potom měníme ten odlesk jako takovej. Ono to není moc jakoby vidět, no. Že by se jakoby něco extrémně měnilo, ale... Takhle může být. Takhle. Já vím, nemám smysl pro barvy, takže... No hate, please. Tak, to máme, to bychom měli, proč ne, takhle v rychlosti. Tak. Wow, tady máme Fist of the Mountain. To je nějaká ta legendární, asi předpokládám, z té Legion of Dawn edice. A damage na štíty. Předpokládám, že to budou štíty. 344 combo efekt, je to nějaká legendárka, takže má nějaký zvláštní staty gear 25, 35% luck. Což je vlastně na štěstí při padání právě nějakých těch itemů, takže to se může hodit. Assault Rifle, tuhle. A tady ještě můžeme hodit ještě něco na blízko, nějakou shotgunu třeba. A tuhle, my vyzkoušíme samozřejmě. A points, Assault Launcher, grenade. Grenady zatím nemáme, takže tam bude nějaký frag grenade, jakoby základní. OK. Určitě štíty. Okay, univerzál. Marksman rifle nepotřebujeme. Kapacity taky ne. Milý výpon damage může být, tam má docela pěkný. Ultimate gear and increase damage 5%, proč ne, proč? Takhle. A... Může být třeba tady machine pistol, grenade launcher. Takhle my zrovna nic z toho jakoby nemáme. Prcá na hovno. Víme třeba tohle. Tak ještě samozřejmě support gear. Jo. Štít, který blokuje projektily na rangerové pozici. Combo plus 11 damage. Může být, proč ne? Proč ne, proč ne? Já mám takhle v rychlosti jakoby udělaný ranger. Na příště samozřejmě začneme hrát s rangerem. Teďka momentálně ještě zajdeme za komandérem Vůlem. To je ale Vůl, že se jmenuje Vůl. Nevadí. Dobrá. Samozřejmě pokecáme si s ním, potřebujeme ten deník, samozřejmě Prodex, aby ho prozkoumala. Commander? No. No? No. I will not release Cardea Dell's journal into your custody. I didn't realize the book was under arrest. Do I seem like I'm joking? I honestly couldn't say. You're kind of hard to read. But I do feel for you, Commander. Working with Dax, she's a handful. She's an impulsive, untrained thrill seeker who's going to get herself killed. And I'll be blamed for it. Not anymore. If she's been recalled home, Dax is no longer your problem. I guess that's true. So there's no harm in giving me the journal. Your ass is covered. Never underestimated Daxia Dell's propensity for trouble. I'm willing to take the risk. Then you're braver than you look. Freelancer. It. Okay. Hey, Dax, I've got the journal. Perfect timing. Just bid farewell to my not-so-gilded cage. Let's meet at the bar. Jo, jasně, samozřejmě Dex je v baru, jak jinak. Každopádně dáme jí teda ten journal. Journal. No, deník. Prakticky journal, proč ne? Ale to tak nějak jedno. Tady seš. Here it is, the elusive journal. Let's recap what we know. Before her disappearance, my aunt was in the midst of charting the locations of volatile Shaper relics near Fort Tarsis. It looks like they formed a circle. Guess what's at the epicenter? The Heart of Rage. Yep. When the Heart of Rage appeared, it created a ripple effect, causing relics far and wide to go crazy. Like people vanishing into thin air crazy. That was the theory. Aunt Cardea disappeared before she could prove it. From his notes, it looks like Talon agreed with her. His notes?
He defaced my family heirloom? Focus, Dax. What does Talon say? He thinks activating certain relics will lead him to wherever the caravans vanished. But instead of bringing home their remains, he's gonna steal their stuff. Freelancer, my aunt, everyone who disappeared, they deserve better. Activating the relics will be tricky, and I should point out this is all theory. We don't really know what will happen. We've poked plenty of Shaper stuff before. Hasn't killed us yet. Yes. My javelin's pretty banged up, but it'll still fly. Let me know when you're ready, and I'll meet you outside the wall. OK, takže máme Vanishing Act jako quest. Pokud se pamatuju, tak tenhle ten quest vlastně byl dostupný v pre-alfě. Pokud se pamatuju dobře, pokud pamatuju správně, nevím, těžko říct. To opravdu poměrně už dlouho, co byla pre-alfa. A docela dost se to motá samozřejmě s tou základní hrou, teďka momentálně s plnou hrou. Každopádně teda dámy a pánové, pro dnešní díl to tady ukončíme. Já vám teda děkuju za sledování tohoto videa, já doufám, že se vám videjko líbilo. Like a koment samozřejmě potěší, pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě strašně moc potěší a vy tak vyjádříte podporu v můj kanál. Pokud byste chtěli, tak jako vždycky v popisu pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde najdete informace o mě, mojí herní sestavě, moje sdílené videa, pravidelný Humble měsíčník, popřípadě nějaký zajímavý herní akce. A uvidíme se teda u dalšího videa z hry Anthem opět zítra. Takže ještě jednou tady děkuju za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.